celá sama. Já tam stejně, tak já se musím vzít, no. Tak můžeme. Švýcaři to věděli, tak tam zůstal jejich náhradní golman do té doby prostě, než aby ho prostě vyšokovali, on si zmizel do uličky, Švýcar odešel, Borec si udělal kruček na ledu, vrátil se zpátky. Všichni se prostě pozastavovali, chodili články, prostě jak mu to může trenér trpět, tam je ta prostě předzápasová porada. Prostě proč jako, proč tohleto? Všichni na toho Kanaďana prostě jako úplně házeli věci, všichni experti prostě proč jako není s týmem a tak, a on řekl jedinou věc, pokud chytá puky, tak je to naprosto pořádku. Jo, tohle to je prostě za mě naprosto geniální. To byl de facto trenér, který byl nejvíce sledovaný to na tom světě, protože jo, kanadský hokej, kanadská juniorka mistrovství světa, a on prostě řekl, ať si dělá, co chce. Takže za mě je ten mozek v té bráně, když ten člověk bude v klidu a když víte jako trenéři nebo jako lidi, kteří pracujete s těma brankáčem, jak na toho golmana, co mu prostě vyhovuje, tak je to naprosto úžasný.
když se můžete zeptat a on vám řekne, co mu vyhovuje, aby byl prostě v klidu, tak je to naprosto geniální. Jo, takže to je fakt, to je podle mě stěžejní věc, co byste si odsaď měli odníst, někdo to zná, takže fakt jakoby tohle to je, podle mě tohleto video je naprosto na to, naprosto parádní. Já si můžu říct příklad od Vítěze, kdy Luděk Pasecký udělal souhrn rozcvičky vlastně tý Kristian, to byla Kristy? Nikoliv Přílezký na vlastně mistrovství světa, kdy frajerka, nebo takhle jako, je to fakt o hlavě a to rozchytání od rozcvičení jako nemusí být tak v tempu jako prostě u hráčů třeba nebo to zahřátí, prostě musí tak i permanenci, ale je to fakt jen o té přípravě, já jsem tam možná mohl snad dát to video s tím mužím. Je to o té mentální přípravě? Prostě o té mentální přípravě, prostě ten golman se na to musí předat sám od sebe. A to je na rozchytání, prostě tam nemusí být prostě třeba jako půl hodiny, prostě mu něco, může být fakt na pár střel, na všechno, jak on se přivejí k tomu sám individuálně, a ne... Myslím, že Pavel tomu může říct svoje. Počká se teda s tím Paseckým bylo. Mě stačí pět Paseckým bylo, že udělal článek mistrovství světa, proč se český golmanky nerozcvičovaly. A udělal video, ano, kritizoval, proč se český golmanky nerozcvičovaly, jako by bylo to asi na mě mířený. A udělal dokonce video, že měla stretching 0, rozcvičení 14 minut. Časový úsek. Přesně časový úseky, měl tam 4 kamery rozdělaný a měl to přesně to. Bohužel ona v tom zápase vychytala 0 s Norskem asi po 12 letech. Byla naprosto fantastická a moje věc je taková, že když jí to funguje a někdo jí to od malička naučil, tak já na jakoby v repre už nebudu nikoho nutit do něčeho, aby prostě dělal rozcvičku. Když mu to funguje, tak prostě naprosto to nejde. Jo. A to by měli třeba pochopit trenéři, že když tohle to špatně nastaví u těch dětí, tak se to s nima táhne jako s tou Nikolou, to podle mě nikdy prostě nedělal. A asi prostě přišla do brány s houskou, tam si sedla, držela housku, chytala a bylo to úplně jedno. Ale prostě fungovalo i to, dostala se na nějakou úroveň tady s tím a za mě jako reprezentační trenér, já už to nemůžu prostě jakoby změnit. Když to budu chtít změnit, tak udělám jenom podle mě paseku. Jo. Takže jakoby tam ho pak sežrali, asi ve 30 komentářích ho lidi sežrali, kteří jako někdy třeba chytali, tak ho tam totálně sepsuli, no. Myslím, že Petr Pajer ho tam sepsul. Petr ho tam sejmul hodně, no. Ale prostě tohle to mluví za všeho, s tímhletím klukem de facto je to nejcennější věc, co teďka Philadelphia má. A prostě on má své specifika, on mu to trpí, protože to nenarušuje nějakým způsobem chod toho týmu, ale zároveň prostě on chytá ty puky a je to všechno pořád. Takže pokud ten golman bude mít nějaký specifika, vy to budete vidět, nebude to moc narušovat. Bude v klidu, ta hlava prostě dělá hodně. Samozřejmě jsme se taky měli tady pobavit jako o současných trendech brankářů, který se právě jako na mistrovství světa teďka v Praze objevili a objevují se jako čím dál tím častějiš. Celkově vlastně ubývá takových těch kafkovských stylů a těch vlastních stylů, co si ty golmani jako za těch 25 let jako oni sami vytvořili. Nemohli prostě chytat podle nějaký předlohy, nebo si jako, kdyby chytal jako hokejový golmani, by to taky jako úplně asi nedopadlo. Takže si tvořili vlastní styly za nějakou tu dobu a to teďka prostě ta generace jako už odpadá postupně a právě se sem přináší hodně věcí z hokeje. Z hokeje, kdy celková ta příprava vlastně, ta celostní příprava a ty základní prvky brankářů ve florbale se už jsou skoro jako totožní jako s hokejovými jako základy, kdy se používají vlastně vyloženě třeba jenom hokejový přesuny a mini přesuny, se jako drží tak volna proti míčku a hokejový přesun proti florbalům je prostě jako rychlejší a je víc jako použitelnější nebo ovlivnitelnější než ten fotbal, kdy vlastně se na ten pohyb čeká. A takové věci jako základní pohyb v obráně, to prostě všechno vidíte potom na dalších videích, co máme připravené právě z té analýzy. Vlastně rychle se to blíží tomu, kdy golmanům budou kontrolovat výstroje a bude padat o trošku méně gólů, protože ty golmani jsou všichni vybírání nad 180 cm. Což je v NHL, víte, že tam je spousta vnitřních nařízení týmu, 187 cm je minimální velikost golmana. Nesmí vzít menšího golmana, takže jako draftujou jenom kluky. Ve Finsku to dojelo tak daleko, že už 5 let sledujou dědeček, babička, tatínek, maminka, skenujou jim holení kosti, aby v 10 letech mohli do něj investovat
ty peníze, které do něj investují, aby věděli, že prostě vyrost na těch 185 cm a bude pro ně použitelný. Pekarine a všechny tady ty golmani, kteří prostě chytají v tom, tak už jsou takhle jako vytvořený. Tam už to dohnali fakt jako do extrému. A proto si myslím, že třeba finská škola je teďka jako hokejová, je jako fakt jako nejlepší. A florbal se tomu hodně blíží. Větší golmani, rychle pohyblivý, protože jak jsme se třeba bavili o té statistice, tak Kosonen udělal obrovský posun vůči třeba tomu Renovi. Ten Ren zamrznul prostě na 10 let starým stylu, kdy se prostě blbě přesouvá, má tam ty mezery, je ve většině prostě zamčený. Když tam ukazoval ty krosy, že to tam padalo spousta gólů z krosu. Přenesení hry, tam byl rozdíl mezi nima. Ten Kosonen na to dokáže zareagovat a dostane tam větší plochu svého těla. Ten Ren to tak neumí, ten tam stačí nohu, ruku, možná pupíček tam dá, ale jinak je to prostě háj. Je to prostě, vyvíjí se to obrovským způsobem, se to vyvíjí a velice rychle, daleko rychleji než ten hokej. Takže prostě si myslím, že jak nějakých třeba dvou let, když už vidíme ty mladí juniory, který fakt jako chytají, tak jsou naprosto stylově výborní. Jo, ale bohužel je to takový, že jsou to ty juniori, kteří mají nějaký vedení trenéra golmanů. Ve Finsku to trošku centralizují, už tam fakt jako těch lidí je víc, v Čechách. Jo, my dva, Léňa, ještě další tři lidi, kteří jakoby se nad tím jako pracují a když se dělá testování mládeže, který podle mě jakoby se vás nějakým způsobem dotýká, tak tam, když pak vidíte ty golmany, tak když s ním nikdo nepracuje, tak ten člověk je naprosto ztracený úplně. A když v těch 14 letech neumí tyhle ty věci, tak je to prostě v háji a prostě můžeme zabít talent jenom tím, že s ním prostě nepracujeme. Jo. Že fakt se to přibližuje opravdu tomu hokeji a já vlastně jsem skončil s florbalem jako chytáním a začal jsem chytat hokej. 3 roky chytám hokej, už jsem se dostal nějaký pomezí kraje, zkouším na sobě různý metody jakoby tréninku, co používám já. Bavím se s těma trenérama a spoustu věcí z toho jakoby přejímám a je to obrovské, je to prostě paráda. Jako fakt vytvořit ty trošku takový mix mezi hokejovým a florbalovým golmanem a jak je vidět ty různý golmani, kteří přicházejí, třeba podle mě, kdyby nasadili Švédi do finále Páše Tergera, který chytal jako dvojka, tak ten je daleko, daleko lepší než ten Ren a dokáže ty situace prostě tam vždycky v té situaci 2-1, 3-2 přečíslení, dokáže tam dostat do té vlastně místa, kam by měla i ta střelka, dostat větší plochu svého těla. Jako celkově, kam se jako vlastně bude ten styl golmanský jako ubírat, o čem vlastně ty golmani budou se od sebe lišit, tak je vlastně čistě čtení hry a vlastně herní myšlení jako takový, protože pokud ten vývoj nebo ta výchova toho golmana bude od malička totožná, jako prostě se vyvíjí teďka ty golmani, tak vlastně se dostaneme na to, že budeme mít jako v klubu 3 top vyrovný golmany, který bude úplně stejně, ale jeden prostě bude vždycky vyšší nad tím čtením hry a tím herním myšlením, který ho prostě dostanou proti té střele, po té krosovce, o tu půl vteřinu rychlejší než toho frajera druhýho, který ten gol na tu bližší teď dostane. Tak je to vlastně hokej, protože na hokej tím, že je vepřed, já jsem chytal hokej, vlastně jsem přišel hokej, tak dneska v každém klubu je prostě v top týmech, myslím, že třeba ligových, třeba je ve Zlíně, prostě je trenér golmanů, napříč úplně od toho nejmenšího žáčka, takže prostě ti golmani, jak ty říkáš, potom, když mají 18, jsou tři úplně stejní, jenom fakt jeden je třeba v něčem malinko lepší a chytá ty, tak můžou zabalit a skončit do tém. Ale jakože ten trend je takový, že oni jsou fakt jako všichni už úplně vytopovaný. Před 5 lety jste poznali golmana, jestli to je Švéd, jestli to je Fin, jestli to je Čech nebo jestli to je Švýcar. Měli prostě specifika, které se tam prostě vyvíjeli. Teďka se to už tak sednilo, že se fakt prostě přechází na velký golmany, prostě ruce jsou už v nějaký standardní pozici, který jako jenom se mění fakt jako na desítky centimetrů. Ty přesuny jsou prostě fakt jako jenom ty hokejový a už se to fakt jako, už se to prostě jako by vlastně všechno se to jako by, už se to všechno sjednocuje. Takže si myslím, že to, co dneska ještě jako ukážeme, tak to je možná pro vás, abyste koukali na ty brankáře, který máte v týmu a zkusili prostě jako i na ty, škoda, že třeba máte trenéry golmanů, nevím, jak to třeba funguje v Přerově, máte. Ty seš, teď vlastně ty jsi to říkal, že budeš trenér golmanů, no ideál. Už seš, seš na třeba, jo. Je to super. Není, no, že jo. To je super. Já jsem si třeba v Pardubicích vychoval tři, jsme tam jakoby trenéři golmanů, což je taky super, že prostě nemusí to dělat jeden člověk. To je paráda a musím říct, že vlastně napříč kategorie máme teďka vlastně, že jo, Musil, nejlepší golman extraligy na procenta, tak ten je jakoby pardubičák, Levinský, ten je zlatý z mistrovství světa, Denemark, to máte v té rozšíření U17 a nejlepší starší žák jakoby na All-Star v republice byl Pardubic. No,
pánové, jak se jmenuje. Takže jakoby a všechny vlastně chytají stejným stylem. Povedlo se mi to do nich narvat, všechny chytají stejným stylem a dá se říct, že se to jakoby vyplácí dlouhodobě, no. De fakt ty kluci dostávají méně prostě gólů, jsou daleko jakoby pohyblivější a prostě dokážou do té brány v té situaci dostat daleko větší plochu svého těla, že jsou prostě pohyblivější a jsou daleko úspěšnější do té sezóny. Tak je to polena urané, když si to tady zadupaví díra. Přesně tak. Jakubek to není vůbec jako. Bohužel, no. Podle toho posledního bodu, tak právě proto my začínáme lektořit, protože už si tam chytáme. No, takže teďka si ukážeme jako ty trendy na určitých golmanech, kdy Eero Kossonen, rozbor golmana z mistrovství světa. To je nejdřív jeho vývoj? Jeho vývoj můžeme. Je to trošku video, protože tohle to je asi 2015, 2016, roční rok, kdy myslím, že prohráli. Švédi byli 2016 mistři světa? Ne, 2014 mistři světa. Tak tohle to je 2013, 2014. Eero Kossonen vlastně chytal za HPHP, můžeš to klidně pustit. A on měl obrovský zlozvyk, vidíte ty packy? On prostě chytá takhle, má 2 metry, je docela hubenej, tady je teda brutálně hubenej, on už docela nabral svalovinu a dělal to pořád. Je to, a teďka když se vědete, že z pohledu balonku on ty ruce má pod víkem a největší prostor má tady, tak to prostě bylo jako, teda prostě masakrovalo. Se za mě dovolil do půjčení. Tohle je rozhodující gól mistrovství světa 2014. Jo, kdy ten frajer měl teď. V roce 2018 už ty ruce fakt jako v základním postoji. Bohužel si vytvořil iniciační zákrok. Pamatujete si všichni Rittycha? Jo. To je iniciační zákrok, který spustí hlava. Tohle to je výborný, jo. Dívejte se, má krásně ruku. Utyčky, tohle vlastně z letošního mistrovství světa, krásně ruku utyčky, teďka ji tam zahlídnete a bodec, aniž by reagoval lavíček, zvedne ruku do základní pozice, pak ji dá zpátky, dostane góla. Tomu se říká iniciační pohyb, nový trend, který de facto teďka taková novinka, která se všude jakoby, všude prostě, můžeš to zastavit prostě a hodit tam tu prezentaci jenom. Tak vlastně nejnovější trend, aby jsme, je tohleto. Nejnovější trend všech golmanů je to, že ten golman si strčí ruku k tyčce, tím vlastně minimalizuje to, že dostane góla jakoby dolů a jediný, co musí vidět, že mu to může jít kolem ramena nahoru. Kdežto když udělá tohle, tak mu to může jít kolem ramena nahoru a může mu to jít i kolem dolů. Čím ten golman je větší, tím ta mezera samozřejmě je menší, proto ty větší golmani. Z hokeje učím kluky to, že vlastně hokejisti, když do vás někdo napálí pukem, tak ten puk si udělá jakoby mezírku. Všichni hokejoví golmani si strkají ruce před sebe. Když dáte ruku před sebe, tak ten balonek do vás narazí a jde do těla. Když dáte tu ruku zároveň s tělem, tak ten balonek tam občas tu mezírku najde a když tam tu ruku máte, tak prostě to. Takže novej, podle mě jako nejnovější trend, který teďka chytají všichni možní golmani, je to, že prostě tu ruku strkají blbě s tělem, já učím před tělo, aby ten balonek, když do vás jde, tak aby šel prostě do břicha. To je úplně novější trend a nesmíte jich uhnout. Ale tohle je normální postavení několik golmana, protože vlastně pravá ruka je s hokejkou s vyrážičkou níž a levá s lopačkou nahoru. Bohužel to takhle jakoby v podstatě je, když ten golman je vyslečený hokejový, tak on je takhle. Z druhé strany by to mělo být stejně, zase ta vnitřní ruka dole. Tohle se používá, když má člověk na středu těla má roh malého brankoviště. Jakmile se dostanete do středu branky za roh toho malého brankoviště, v tu chvíli se tam otevírá daleko víc prostoru a už se to blbě kryje. Jo, takže tohle to prostě, teďka to dělají všichni a fakt jako dramaticky ve finský, švédský lize odpadáte k gólu, kdy borec se vytočí z rohu a pošle na přední tyčku nad koleno, takovej ten teploměry. Teďka už všichni používají tohleto a už to tam prostě nedostanete. Hadry jsou větší, jo, takže prostě všechno to tam prostě, ty mezírky se tam zatpávají. Tohle to je prostě trend, bohužel on je stará škola, která se dokázala přeučit. Tam když vidíte ty zákroky z finále mistrovství světa, kde on tam fakt měl ty ruce a ono to jenom jako trefovalo a byly to ty rozhodující věci, tak on se dokázal přeučit z tohohle a tohle. Leňa, živej důkaz toho, že prostě se to dá přeučit, vždycky skákala, prostě měla spoustu zákroků, jako kdyhle prolítla kolem, ale jakoby občas to dávali jako mimo ní.
a naučila se prostě slidovat a dostat vlastně svoji figuru tam, kde prostě může přijít balonek a přibylo spousta zákroků tím, že jí to trefilo do břicha. To úplně prostě, úplně jako najednou prostě třeba v represto měli daleko větší šanci prostě hrát třeba proti prostě Finům, Švýcarům, co měli daleko větší šanci prostě nedostávat prostě góly tím, že třeba jakoby to bylo rychlý a ona tam vždycky zkusila skočit a dostali jsme góla někam nahoru a ona tam přesunula celá a prostě jí to trefilo a bylo to super. Jo, takže tohle to je fakt nový trend, který on podle mě jedinej na to zareagoval, ještě trošku Pascal Mayer, ale on jedinej udělal největší posun ze všech golmanů a myslím, že jako zaslouženě je to nejlepší hráč světa, že vlastně Finům i podle statistiky. Říkal, že buď to výkon golmana nebo nějaká náhoda, podle mě to byl výkon golmana jako prase. Takže si myslím, že právě platně dostal nejlepšího hráče světa. No, už tak to tam přeslyšíš. Tam tady u toho ještě prostě si uvědomit, nebo je důležité si uvědomit, že ta ruka není od toho, aby reagovala na míček, ale by byla prostě fakt jenom čistě trefená. Je prostě jakoby z tý, je to v tom úhlu a z té blízkosti, ze který se většinou z toho úhlu pálí, tak ani ten mozek nebo ta ruka prostě není schopná na ten míček zareagovat, takže fakt jenom nastavit jí správně, podal tý tyčky a vlastně zredukovat ty prostory, které tam vznikají, no, které by vznikly, kdyby byla ruka postavená úplně stejně jako ta levá. Takže by měli reagovat ani na míček? Z té blízkosti jako prostě fakt se nechat čistit. Od té spodní, co je jako na té blížší tyči, tak tam by fakt se měla být čistě jen trefená, protože většinou právě potom vzniká ten iniciační pohyb, že vlastně ten termosek se jako uvědomí, nebo chce reagovat jako na ten míček, ale přece jako na ten míček jako nereaguje, ale prostě udělá nějaký pohyb, takže fakt jako je tam o to, aby se nechala trefit a reaguje vlastně čistě jenom ta levá, ta vzdálenější tyči, a nebo potom rameno vlastně na to blížší výko. A to je zrovna prostě jako fakt z blízkosti, kdy ten člověk nemá šanci jako zareagovat na to. Maximálně třeba jako odmaťák udál. Že má být aktivní, jakoby, jo, aktivní pohyb na třeba ten puk samozřejmě. Bohužel hokej, jako puk letí pomalec, je to celý pomalejší. Jo, že třeba z té vzdálenosti ten puk se dá zareagovat výrážičkou. To jo, ale reakční dobu máš jako danou a pod nějaký ten časový pusek. Já si právě ptám, jaký rozdíl mezi hokejem a tím, protože jaký? Já třeba po těch golmanech chci, aby reagovali i na tuto vzdálenost. Jo, ale my se bavíme o té ruce, která je jednou svěšená. Samozřejmě, když on bude do toho výběhu a jako pravá kůra tu zelenější, tak tam už musíš reagovat, to je jasný. Ale jako u toho hokej, když to můžu srovnat, tak to lítá pomalejc, má daleko větší výstroj, branka je skoro stejná a většinou tě to prostě trefí. A většinou tě to trefí, takže je to v pohodě. A obecně máš prostě reakční dobu na vizuální podnět jako danou. Můžeš reagovat na fiku, že? Ale většinou, když se budeme bavit, jak toho golmana naučit, tak jediný, co jsem já dokázal naučit ty kluky, protože vlastně spoustu toho tréninku chytáte těma rukama připravenýma a reagujete na ten balonek. A pak najednou přijde situace, kdy tu ruku musíte mít prostě dole a musíte ji tam nechat. A v tu chvíli začíná to, že když on je v adrenalinu, nepřemýšlí, nemá to zafixovaný, tak ji tam stejně zvedne. A jediná věc, která se tam dá dělat, je, když se pak podíváte, tam budou být videa z Pardubic, třeba teďka s reprezentantem vlastně, že jo, s Martinem Halešem. Tak to jsme museli prostě nadrilovat. Prostě on udělal několik přesunů drilovacích, prostě byl u jedné tyčky, dostal se k druhý a měl tam tu ruku připravenou a já jsem ho do ní nakouřil prostě raketou, hokejkou a musí to zafixovat. Když se podíváte, jak tráví předzápasové tréninky nebo golmanské tréninky hvězdy NHL, milionáři, tak ten frajer prostě stojí v brance, borec klapne hokejkou tamhle, on se přesune a on ho trefí do břicha a on to přikryje. A tohle dělá 45 minut. Každý den různý situace, aby ten mozek si to zafixoval, aby to prostě nadriloval. Je to stejně jako tenis. Jo, jako ono se říká, že jako drillovat by se nemělo, jakoby hra, bohužel u toho golmana to je trošku jiný. Tam jakmile to nenadrilujete a nebude to jako chození, prostě přirozený, tak je to průšvih a už teďka už se tady bavíme, že chceme vychovat nějakého top brankáře, tak tam už je prostě průšvih a na té mezinárodní scéně to prostě bude hrozně hodná. Takže tohle je fakt jakoby nejnovější trend toho, co on dokázal zvládnout. A ten Ren naprosto podle mě jako nechytil dobu a myslím, že to už ani bude trénovat, že myslím, že to už asi podle mě nevyvážoval konec. Ten že by ho utratili. Takže když si pustím jenom... Tady máme vlastně rozbor, což byl rozbor právě pro Ketunena na Kosonena při tom mistrovství světa, kde jsme vždycky zhodnotili všechny ty slabiny stránky. Slabý stránky i ty silnější. Vlastně můžete si všimnout, že on jediný co dělá, tak kdybyste to chtěl přečíst. Rychlej výhoz pro hráče, nevím, do jaký míry to fakt jako střebali. Opravdu v Pardubicích 4 lidi, ale to do nich rvou prostě dlouho a
podle mě první playdown letos, který jsme hráli, tak na to jako reagovalo možná polovina hráčů a ty Brňáci jako měli jsme přestejný, takže fakt jako na nájezdy i na to vlastně golman střídal dvakrát, podle mě ze čtyř zápasů, první zápas střídal golman. Docela to bylo zajímavý. Já to tam mám tak taky ukázaný, takže můžeme to. Měli jsme ho přestejný, takže jako by z tohohle vyplývalo, že měli, že věděli, z jaký on strany je slabší, co dělá, když tohle je specifikum, co dělá, když jakoby na něj jede někdo sám, tak dokáže prostě bět, udělá se ve chobotnici. Dělal to skoro po každý, dělá to hroznou dobu, dělá to prostě od 2.11, co začal chytat za muže v HP. Tady na tu stranu dokáže krásně reagovat, protože není zamčený. On prostě tady na té straně krásně reaguje. To je jeho silnější strana, ne? Dá se říct, že to je jeho silnější strana, protože si natáhne tu pravou nohu, má nataženou při každý možný situaci. Má to zafixovaný prostě a tohle prostě dělá. Takže doleva se posune líp, doprava je daleko horší. Jo? A je velice zalezlej. Byl prostě pokyn, střelba z dálky, což nepřicházelo. Nevím, jestli ty filmové nás to nepouštěli, nebo nevím. Ale jeho základní postoj byl takový, že vždycky měl nataženou pravou nohu a my tomu říkáme, že je zamčený, protože když natáhnete pravou nohu, tak se už doprava prostě nepřesunete. Tady to je přesně vidět, natažená pravá noha, balónek a on jediný, co mohl udělat, posunout se, otevřel nahoru a myslím, tam byl Galante Kalster, který dokázal zakončit. Takže tohle to byla, asi jsme chtěli po nich, aby zakončovali víc prostě střelou z první z této levé strany, kde tam byl opravdu jakoby slabší, bohužel, buď to Finové vědí, že on je jednostranný, nepovedlo se naprosto. Zase by to byla možná otázka pro statistika, kolikrát jsme vystřelili jakoby z levé strany. A tady vidíte ten iniciační pohyb, že on tam měl tu ruku prostě fakt jako dobře, už byl připravený, dal je nahoru a pak si je teplou mírek dolů. A tady jako je vidět, jak mu je vlastně jako nepříjemný trochu stát v tom dobrým postavení na tu jeho pravou stranu, jo? Že normálně by to prostě měl tu levou stranu měl pokrytou v tomto, akorát tady na tu jeho pravou, kde je v tom nepříjemným pro něj nepříjemným postavení, tak. On v tom vždycky vypadal jako dost nekoordinovaně, on prostě jako není ještě zvyklej, nemá to zafixovaný, ale jakoby zareagoval na tu dobu a dokáže tam ty ruce prostě hodit, jo. A tu ruku mi nahoře už no. Já tam šel dřív, no. Kdy přichází ten bod, kdy ta ruka jde nahoru? Ten rok malý rankoviště. A tady to byla přesně to rozmezí, kdy buď to můžeš, nebo nemusíš. To je přesně to, kdy on přejel, já to vždycky vysvětluji, když máš toho šuspik na tom rohu, tak prostě tam dej, když ne, tak to prostě, tak prostě tam dej v ruku. A tohle je ten blbej bod, ale on prostě i tak, kdyby měl ty ruce jakoby klidně, a jenom reagoval na ten balonek, tak je to v pohodě, ale on udělá prostě při té střele, udělá jako pohyb nahoru, kde vlastně on ty ruce dělal. Ty přesně tak, a už to je prostě máj, takže on ty ruce zvedne. Tady. Jo, ale třeba nemám, když mám začátku do vrchu hodně si myslím. Tady ten logítek, všimně si toho logítku, tak najednou zvedne tu ruku úplně blbě. Místo toho, aby dal ty lokty do toho teploměru, když teďka chytají vlastně všichni mladí golmani, už chytají takhle, aby ten teploměr to měl dospanej a jenom jako reagují. To je vlastně OK, máš tohle. Jenom, žádný prostě pohyby jakoby navíc. Tam vždycky musí být nejkratší dráhou, se musí dostat k míčku. A zacpaná tady ta mezera. Takže prostě jenom tohleto. A on se to dokázal docela dobře přeučit, ale bohužel prostě jako není to úplně dokonalý. A jakoby to musíš taky, že jo, vědět, že prostě jako víš, co máš dělat, ale občas to tam dostane úplně jako a říkáš si, proč budu a proč to tam máš, jo. Jakože to střelba strašně těžká, že určitě proti pohybu a byla ještě při zobránce podle mě. On si myslím, že už tu pravou stranu vypustil, že si myslel, že tam je hloub a soustředil se na tu levou, která byla odkrytá. A on mu to bohužel dal proti pohybu. Já třeba jenom to mám, ten bod, já mám jako malý brankoviště, a malý brankoviště mám tam rok velký brankoviště. Nevím, jestli si to mohl chytit, tato střelátko. Byla fakt těžká. Byla určitě, tam teď spíš o to základní postavení toho brankáře. Když to přejdeš ten rok, tak už jenom oni zvedeš. Měl bys to hrát a už bys měl reagovat, protože tohle to, když máš s tím rohem rankoviště, tak víš, že to máš zároveň styčkou. A jediný, co si musí lídat, tak je tady ta mezera. On tam tu mezeru moc mít nebude. Jo? Ještě bych si představoval, protože teďka v této chvíli nechytá pravým kolenem a může být klidně trošku jakoby vejš.
A jak měl udělat teda co? Měl už, jakože jak je ten pohyb potom doprava, jako teďka z našeho pohledu, už je volevého, tak on měl otočit nohy a posunout celý se na druhou stranu? On je tady jako v téhle situaci, ale je hodně extrémní. Jestli potom pojďte humane chcete, aby když ten hráč tam přejít, jakoby vyjíždí třeba toho videu, jestli on to změní to postavení, to znamená, jestli tu nohu, tu vzdálenost balonku odbratí, když je blízko, když seš blízko, odšťouhneš se rukou a dejš do toho pohybu, no. Jakoby z našeho pohledu doprava, když je daleko, chci potom golmanovi, aby tam ta noha nebyla tady ta vytočená, ale aby tam byl zároveň stejně, protože když bude ta střela po zemi, vždycky zareaguješ, ale musíš být srovnaný, tady to je zamčený pohyb. Extrémně se srovnám. Takže chcete, aby se srovnal, když ten balonek dál, chci, aby se srovnal, když balonek je blíž, chci, aby měl tady tu pozici a rukou se odstrčil do toho volného místa. Je krásně, jak má vlastně to levý chodidlo, nebo tu levou část, no i vlastně úplně mou bránu, vlastně tou část vlastně nechytá, takže by mohl být klidně víc pod sebou, mít tu nohu a jít s tím hráčem. Buď proti němu, takový lehký oblouček, anebo s ním. Ale jako za mě fakt jako rozhodující element, proč vyhráli finové mistrovství světa. Což bylo vlastně i v těch číslech, a to jsem ani netušil. Já jsem si myslel, že byli lepší. Já jsem teda to finále ani neviděl, že já jsem na to celý ten, všechny ty zápasy, seděl jsem pod střechou, mě z toho bylo tak divně, jsem se podíval na první třetinu a půl a asi chtěl jsem domů, protože už jsem ten fotbal ani viděl, takže jsem se na to podíval pak dodatečně a jako fakt udělal velice, velice velký posun. Na to, jak je to starý člověk, tak udělal opravdu posun. jako druhého tady máme na holení Pascala Méra, vlastně z letošního loňského šampionátu 2018, tak MVP turnaje. U něj ten posun jako takovej není znát. Já mám jako tušení to, nebo mám takovou domněnku, že to je prostě tím, že švýcarská jako brankářská škola jakoby není. A prostě jako tam se není žádný jako profík nebo prostě nějaký člověk, který by se jako čistě tím golem věnoval a třeba by nějak jako čerpal nějakou inspiraci, co třeba prostě... Ve Vilelu co má namají, ty špičkový kůl, mají tam vůbec mají romanského ne, právě, že dá se říct, že Pascal je jako jediná taková ta švýcarská modla, který většina jako švýcarský golem se snaží jako směřovat. A je to špatně, protože u toho golmana je vidět, že i když byl MVP, tak se na něm jako dají najít jako velké chyby. A jednu určitě postřelete hned a to je ten iniciační pohyb, který on má jako hodně extrémní. To zase pustím. To vlastně bylo video, které šlo pro hráče, tak. Aby viděli, jak on v té bráně vypadá. Když střelí ruce nahoru, bez toho aniž by reagoval na umístění míčku. A proto třeba dolní část obránky jako většinou výjde. Fakt to je nejtěžší na tréninku golmana. Udržet ho tak, aby měl ty ruce připravený a reagoval opravdu na míček, protože spousta těch golmanů v těch tréninkách, které jsou opravdu vedený třeba v rychlém tempu a má tam dva golmany, tak on prostě nestihne na sebe přemýšlet. Prostě jede a fakt tam prostě frká těma rukama. A to je třeba cvičení se spoustou jakoby střel za sebou. On ten golman to nedokáže prostě jako chytat kvalitně. Ruce dole. Furt. Střelba. A jde tak. A teprve on si dává prostě jako nahoru a pak teprve reaguje na míček. Jo. On jako jeho úspěch. On sedí na patách celou dobu. A přitom je růstově. On růstově nemá 1,85 m. Musí plně dělat prcek. Má 20 dňáků než já. Takže je to prcek. 185 m. Takže jako... Hodně, když tak můžu jako vysvětlit, tak on je ten jeho styl, tak jako je hodně spolehá na svoji mršnost, rychlost, pohyblivost a tomu jako umožňuje to nízké postavení, to jak má jako fakt ten zadek snížený. Myslím si, jako, že si úplně nesedí na patě a že je fakt jako hodně nízko a jak má ty ruce při zemi, tak mu potom pomáhají jako k tomu odrazu do té strany, kde on tam jako prostě jako vodost rychlejš, a kdyby prostě ten hráč teďka momentálně krosoval třeba druhou stranu, tak on by tam jako nebyl technicky správně, nebo neudělal by to technicky správně, ale jako jelikož on se vykašlal na střelbu tady toho hráče, že by měl mít připravené ruce a má je na zemi, tak se o něj odstrčí a na tu krosovku dojede včas, rychle a vlastně jakoby to díky tomu chytí. Jo. To zase odráží na té statistice, český hráči nebyli tak úspěšní jakoby, v té střelbě.
oni netrefovali ty místa, kde prostě fakt tam padne jako 100% gol, takže někde pod víko, nebo jako oni trefovali prostředek branky a on tam vždycky byl. On tam prostě vždycky byl, ono to vypadalo jako zázračný zákrok, pro mě to vypadalo jako dobře, že prostě to nezvládl, tak se tam prostě plácnul. Jo, tohle to je, myslím, že Tofio nahrávka. Ruce dole a všechno. A vlastně jako nereaguje na míček. On vlastně jenom pošle ty ruce do té pozice a pak teprve reaguje na míček, takže na něco, co letí při zemi, on udělá takovej trojúhelníček. Ruce nahoru a pak jde dolů, takže on si tu dráhu té ruky prostě třeba zdvojnásobí. Což je prostě, jo, jako logicky to je špatně. A mě je jako docela dost vtipný, že on to jako trénuje. On jako, i když na něj jako nejdou střely, tak když vidíte jako jeho přípravu před zápasem, tak on má prostě čtyři body v brankovišti a na každém tom bodu tak udělá tohleto. Prostě hned nahoru, vtyká, přesune se a zase. A on to, jako, to je jeho prostě nějaký přirozený jako pohyb. Aha, to nedává vůbec žádný smysl, jo? Nedává to smysl. Jako ty ruku... Ale dělá to schválně, jako, že si tam chcem ty střelce nahnat do té pozice. Je to možný, ale jakoby logicky prostě, když vyšvinu ruce sem a míček jde těsně prostě při zemi, tak je to špatně. U něj nevidíš zákrok, že by prostě byl připravený a udělal zákrok. On vždycky prostě třeba, a pak. Já jsem to akorát házenou a mě třeba glumaní, kteří to tam tady dělali, že si tě třeba střídla nebo ze sedmičí si tě trošku posunuli doprava a nechali tě to určitě, Určitě, ale jakoby technicky je prostě jako dostal nejlepšího golmana, jakoby tudy ne, ale technicky už je to takový ten starý styl a fakt těží z toho, že je hrozně zkušenej, že ví, co přijde, a že toho odchytal hrozně moc, to je podle mě jediný švýcarský golman, který se dokáže dostat nějakým způsobem rychle z bodu A do bodu B. To jsou všechno takový prostě, jako když se jmenuje Willer, tak to jsou prostě takový tlustější, no. Takže to už trošku opadá a on prostě je prostě tím jako zajímavý, že mu to jako že mu to vyšlo. Jo, zase kdybyste si vzali ten zápas, který hráli Češi proti ním v té základní skupině, myslím, tak tam byl jako nulový. Tam dostal prostě jednoduchý goly a tam mu to prostě nevyšlo. A za mě je to golman, který má prostě, nevíte, jak zachytá. Jede prostě po, je to sinusoida, já mám moc ta matika, je to sinusoida, že jo? Po té sinusoidě, že prostě nevíte, kdy zachytá, ale když máte toho golmana technicky výborného a víte, že prostě předvádí standardní výkony, tak víte jenom, že prostě občas jako vyjede nahoru, ale že se po tu křivku málo kdy dostane. Takový Mike Smith. Jo, tohle to je prostě... Prostě jako on spolehá jako na hodně jako faktor náhody, si myslím, že prostě jak mějí připravený, jak jenom je toho náhodně, ten Fred vystřejí nahoru a... No, ale může to být z toho prostě mladečickým formalečním to střeby pod výkou a prostě tam přichází, že? Hele, je to možný, no. Je to možný. U něj... Možná už ne teď, ale myslím si, že... Možná je to těžší, jestli myslíme, a říká si tyhle doma, aby mě analyzujou, kluci. Takhle to je krásně jako vidět. Ale třeba hokej, jak jsme nás učili, že vlastně mám čekat do poslední chvíle, a vlastně až podle toho, jak ten hráč má čepel na tom puku, tak vlastně vystřelí to na tu lapačku, takže má do poslední chvíle, to ne, jakoby, hlavně ten pohyb musí být nahoru, že z vrchu dolů je to vždycky pomalejší. Se má všechno směrové jakoby, dvě třetiny spíš dole a vystřelí nahoru, ale až okamžik, kdy to opouští, tak vlastně tam tu ruku dát, ale jenom nejkratší pohyb. To znamená, ne nahoru a dolů, ale jakože fakt jenom tady třeba 3 cm, 5 cm, 10 cm, nejkratší. A když ani vidí, tak udělá takhle. Jako. Tak je to statisticky podložený, ale jako třeba bych o sobě typnul, tak ze 70-80% je prostě zákrok golmana do těho postaveního těla, on jako nemusí být jako nic. Kdyby tu ruku tam prostě měl, jenom do postavení, tak je to tady jako je krásný, je teda jako jeden gol teďka z posledního poháru švýcarského. Tak tady musí ten pohyb vidět krásně. No, to tam není. Bude to lepší závěr, lepší závěr, tak jsme další. Kdy on ty ruce má dole a pak mu prostě vystřelí okamžitě nahoru. To je nesmyslně. Tady dole. Ještě navíc tam tady to já bych prostě vzal už hranice toho, ty ruky dolů za mě. Takže ruka dole, druhá ruka připravená a prostě kdyby nereagoval, tak jo, tam prostě potom tu ruku normálně o tom se trefí. A tam je horší ještě, on jak má ten nějaký asi zlozy nebo co to je, tak on je celý dole, že? Úplně, jak má ruce dole, tak ono mu to pomáhá, když má níž těžiště, tak ono to pomáhá se vlastně dostat pomocí těch rukou, se mu pomáhá dostat na druhou stranu, aby jako reagoval. A on tam opravdu jako dostane část svého těla, ale jak je rychlej, tak to tam dokáže. Ale jako... on je jako pružina, že on se... Přesně tak, a jako by tam druhu měl, ale on prostě jako, oni ho tu chvíli nahoru. Jo, a tohle byla jedna z věcí, protože on zase je rychlej, nemáte moc času, a tohle byla jedna z věcí, kde jsme chtěli, jako aby ty kluci zakončovali.
pod tu ruku prostě, kdy on fakt to zvedal. Bohužel zase, nevíte, do jaký míry ty lidi jsou na to zvyklí, jestli dostáš ten rozbor, jak to dokážou reagovat. Pro nás to bylo jenom jako jedna z věcí, jak ho prostě nachytat třeba jakoby z boku nájezdu, který nemusí nutně znamenat gol. Jasná slabina. Přesně tak, takže jako dá se říct, no. No, tento bod je vlastně jako dosti podobné, to není stažený na mistrovství světa, kromě jednoho případu. Tam máme potom v analýze, tak máme i Lukáše Součka a golmany z Brna na playdown. Nemáte tam Michaloviče? Ne. Michaloviče mám někde v kompu možná, no, jako... Co, to jsem viděl nějaký ten tvůj rozpor. Co to dostal? Radovan se z toho bylo, no. Vysypali. starý chůj, jste ho načapali rozhodně. Nedá to na sebe vidí takové věci. Nejlepší golman minulého mistrovství světa 2016. Víte, trole, nesmál bych se, je to tady jeho základní pozice. Skoro teda, jakoby je to trošku nadnesený, ale je to základní pozice. Musím říct, že jsme dali, nevíš kolik byl výsledek, podle mě 70% gólů jsme dali z toho, jakoby, kde on má jakoby mezery s nima. Jestli to bylo nějakých 8-9, nevíš kolik to bylo s Dánskem? Výsledek? 10-1. 10-1. Tak podle mě 7 jsme jí dali z toho, co on dělá jakoby špatně. Jo, a to se prostě jako, je to zajímavý jenom jako pro zajímavost, abyste viděli, jak jako nejlepší golman vlastně funguje. Vlastně zase dalších typů golmanů, který jako to je ten starý styl. Já mám 30 letého Májů, vole. To je jeho nejoblíbenější postoj, jako jo, na ty zařeny. Ale bohužel, jak se všichni hlupí, tak mě ho trefí, jako jo. A jsme ho vyhnali jednou z branky a pak ještě v tom tohle. Jo, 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 jo. Ale já vím, že je to úplně super, když se má do pozadu. Ne, u vás je vidět, že když se hraje s váma, že víte, co s tím golmanem. Já to vnímám, ale já s tím golmanem nic neudělám, že má 37, že tak on je stejný. Už jako to tam jako je, no. Tady to vidíte úplně krásně. Jo? Ten frajer je zamčený v té bráně, ruce na zemi. A nejlepší je ještě všem vynadá. Jo? Jo? On jakoby nemá základní postoj a nemění se. Jo? Když najde to video 5 let zpátky, frajer je pořád stejný, pořád chytá v reprezentaci a pořád má ty ruce na zemi. Jo? Takže tohle bych chtěl běžný junior. Tam, kdybyste stáli normálně připravené a jenom byste se takhle oštěpili, tak vás to takhle trefí. Jo? A zase byste si řekli, že to není základ, že vás to trefilo do břicha. Bohužel on je takhle. A se třeba bude ze středu krásně na základní postoji. A na to, že má asi 191, skoro 2, tak vypadáte podobně v bráně. Než se postaví. Jo, vůbec nevyužívá plochu svýho těla, ruce na zemi prostě používá jak přesunu. Jo, to už je prostě starý model golmana, který si myslím, že už jako bude vymírat. Já doufám. To stejně přesně. Jo, pořád. Chytrost toho hráče prostě jako je. A bylo to pro hráče je levoruky a má docela bombu v pasouře, takže jakoby, když čapne balonek nějaký střelit z dálky, tak zareagovat. Myslím, že tam byly dva výhozy, na to nikdo nereagoval, takže zase. Jestli to prostě dokážou, třeba ty hráči netuším. Pro mě, když mi tady třeba někdo při fotbale řekl, že jsem hrál 20 let fotbal a docela jako úplně jako vysoko, tak tohle jsme prostě dělali, ale bylo to, že manažer to opakoval odmala. Podle mě odmala se s těmihle hráči jakoby nedává se tady ta možnost, aby se koukali na ty golmany a oni na to neumí zareagovat. Tam, že to je otázka času, no. Prostě a zase otázka času, no. Kam se to posune, jak se to bude vyvíjet. Co tam máme dál? A v Součise, v kooperaci s Vítězem jsem dělal pro Tatran vlastně rozbor Lukáše, kdy dá se říct, že u mě je dost podobný problém, jako je u Kosorena, kdy on se nedokáže přesunout do jeho, teda soubor, co jsem poslal prostě pro trenéra, pro Fidiu a pro Bennyho. A čekám, no tak dá se vědět na druhém souboru. Podle mě neumí dosvítit do svý pravý. Do svý pravý stres neumí přesunout, tady to je krásný dva případy. Který byl zpomalený ještě, nebo zastavený v ten moment, kdybychom vystřelili z té strany. Já jsem prostě hráčům, to je otázka toho, že jestli nad tím ty hráči jako vůbec jako myslej, co řekl jsem jim, ale budeme hrát přesilovku, budeme dělat nějaké jako přečíslení, třeba 3-2, 2-1, tak všechno stlačme do naší levé strany, do jeho pravý a střelba z první. A tohle to byl
výsledek, kdy vlastně vychytal nulu proti nám a nemusel tu nulu mít. No. A v momentě pauza a už tam prostě jde nohou napřed, kdyby byla střelba s první, není tam. Já jste to vidět. A mě zavněl pořád opřený o zem a má pořád ruky dole. A dostává hodně branek jakoby pod výkon. Aspoň já, když se byl výtka, jsme to šli furt. To bylo, to bylo úplně jakoby klíčové, protože tam jakoby ve spoustě zápasů prostě vždycky aspoň jeden nebo dostal pod výkon, protože bylo opřený rukou o zem a víš, že neměl tam vůbec to základní postavení. Jako utáhnout na nohách těch jeho 90 kg, který má vůbec pořád není úplně sranda, jo? Jako když si slíkneš golmana NHL, který nosí 20 kg na sobě, tak to není žádná korba, to je prostě jako hubenej frajer, který nesmí mít sval, protože když jsi sval, tak je těžký, potřebuje pružnej, rychlej. A v tu chvíli jako součást to trošku, jako byl tam průšvih v tom, že prostě trošku nabil. To samý Bábíček, podle mě ty si pamatuješ Bábíčka? Ten frajer byl neskutečný, já jsem si říkal, ten svůj rapper, byl neskutečný, ale bohužel jeho druhá zájmová činnost byla kulturistika. Takže když pak přišel tenhle frajer a nemohl si dát helmu, kde tady měl takhle začaly křídla, a pak se najednou z toho týpka, který chytal naprosto geniálně, fakt byl jako dobrý, tak najednou se z něj stala hrouda svalu, která byla hrozně pomalá a už to bylo váhy a pak skončila podle mě a udělala jako kulturistiku, jako, jo, to asi baví hodně více, jako to řekl. Ale prostě bohužel ten sval je takový velký, že prostě je těžký, no a u toho Slouči to je vidět a taky, jenom prostě jednostranný. A u těch praváků, když jste člověk pravák, tak ta pravá noha je taková hodící a máte ji jakoby často zablokovanou. Takže tam je to takový. Co letní příprava, že jsme třeba hokej jsme měli třeba zakázané, volna do toho letní přípravy posilovat ruky. Aby jsme měli prostě šlachovité ruky, aby jsme měli pořád jenom reakce, aby jsme vůbec nesměli čínku nebo něco, ne, to bylo zakázané. Máme geniální věc v Pardubicích, trenér na kondičku, no. Který dělá všechny hráče, je zároveň trenér pardubického Ačka. Takže on má jinou přípravu ten volman? No má jako golman hokejový. Takže prostě fakt jako výbušnost, spodní část těla, břicho a ruce jenom vlastní vahou. Nemá nic prostě, aby prostě ty kluci, když jako slíkneš kácu, tak káca má prostě puchty, ale tady je prostě úplně a je to prostě šlachovitý hraje. Takže prostě a my máme tu výhodu, že on fakt trénuje jako ty hokejový, jenom samozřejmě jsme si taky pokecali, on si byl dokonce do brány, ten kondičák. Ale si do brány říkal, že to je úplně nemajitní, takže zase to se jako to vůbec nebavilo. Je to teda bývalá hokejka, jakoby fakt jako KHL hrál. A takže ten trend je stejný. Trend je podobný a já mám velkou výhodu, že já to nemusím řešit. Že vlastně on to celý postaví za mě a asi se to vyplatí. Podle mě Marta z té repre jako... Uvidíme za zdrázno, jestli se neposede. Můžu se ho zeptat tam na tím? No. Ty obrázky víš, tady napsané. Souček je naočkovaný od kytule. Jsi to chtěl přečíst. Jakoby ten, říká, ta finská škola jako celkově tak u těch golmanů, ať už v tom hokej nebo v tom fotbal, jako byla trochu dál. A Kosonem prostě, jak jsme musí ukázali, že fakt hodně hluboko v bráně, což Souček před příchodem Ketunena a třeba jako ještě rok předem jako nebyl úplně. On Souček se jíval celkem docela jako na velkém prostoru v tom rakovišti a jakmile najednou přišel jako ten trend, já bych řekl, že to nebylo vlivem Milana Pederky, ale vlivem Ketunena, že prostě on si řekl, jak se aby ty golmany chytali a to je... Takže mu zakázal jakoby zmenšovat úry, jo? Zmenšovat úry ani ne, ale jakoby spíš při normální hře, když jsme třeba jako v zámku nebo něčím takovým, že se při 5-5 při tý přesilovce, což tam je to logické, a při hře 5-5, nebo se pak, že se drží čistě skoro, jako maximálně na hranici mají branko, ještě nejde dál. Pokud to je třeba nějaký break nebo třeba stát se banajednou, kdy prostě má mít tu střelu, tak v tom případě jako on by měl být a myslím, jako, že to, i tohle jako ke turnu jako to chce. A to jako ten základní pohyb je spíš jako v tom brankovišti. A to si dále, to je právě jako to dáčkování do toho Ketunena, že jsem si předtím prostě... To by to dávalo logiku, že vlastně Ketunena ani zkoušel Michaloviče, takže by ho nechce, protože je malej, ale Michalovič si by zmenšoval úhly, že protože je malej, tak on vlastně pořád byl vepředu. Mimo to malé nekoušte. Jako ona to má logiku, ale pro mě Souče se s tím moc jako nezžil. A jestli si pamatujete ty góly, které jsme stavili na Mosel, tak to bylo hodně, kdy on byl zalezlej a fakt jako okolo rukou a když by byl jenom o 30 cm dál, tak to zvětší prostě výš a on by měl tu výhodu, že on není golman, který bude dělat úplně jako reflexem, tím, jak má to jako má hmotu. On se musí nechat jakoby trefit, takže pro něj to vyjíždění bylo docela stěžení a on se pohybuje jako za mě. Za mě, kdyby bylo 30 cm jako dopředu, tak je úplně jiné, protože tak je strašně zalezlý. Tady, úplně. Jako tady to je zrovna typ jako při přesilovce, kde jako ten pohyb přesilovka znamená vyťuká přesilovka do práce. Jo, ale jako že myslím ve hře. Ale ve hře tam... Víš, jak to každý 10 cm, co
rozumíš, tak to ti tam udělá prostě, jo. Tak já jako mám takový jako myšlení jako o tom, že prostě je to... Tak ty jsi taky malý gol, když jsi taky malý gol, taky musíš jít jakoby více dopředu proti tomu míčku. Prostě to tady po dobu tady tak dlouho se velice změnil, jako co třeba mám ty videa, jakoby, co jsem dělal před třema rokama, před čtyřma rokama, tak se velice změnil a jestli to je tou hmotou a začal být víc jakoby zalezlej, jo, teďka zas, už podle mě půl roku testuje novou vestu, která je úplně obří. Takže zase ho to udělá prostě velký, jo. Jako on má jako terpišku a to je prostě brutál, to už podle mě bude zakázat. To je fakt jak prostě moje hokejovka, podle mě, když vedle nestojíme, tak má takové stejně, já na hokej, on to byl. A jste se s ním nevolili nahoru? Ne, vůbec, já se na to těším, až se na to zeptám, jak to jako fungovalo. Ale jakoby hrozně se změnila, myslím, že mu to trošku uškodilo, jako vypadalo, že nebyl ve svý kůži, to jsme se vlastně shodli my, že vypadalo, že prostě je takovej nejistý, že býval trošku jako jinde, no. Na to myslím, že se tak. Ale to jsem udělal zhodně, ale udělal jsem to vždycky. No, takže takhle vypadá prostě nějaký jako který jsme dávali. Já nevím, jak je to u vás, jestli něco takového je. Jak to myslíš? Takhle jakoby v extraligovém týmu, jestli děláte takovýto rozbory golmanů. Já, jako no. Teďka jako bývalý golman, já jsem chvíli, jsem se dělal a teďka jako taky s golmanem. Jo. Ale je to těžké, protože samozřejmě já nemám takovou techniku, až vidím tebe, jak si pracuješ, tak to je úplně maraz. To jsem se šel stát. Ale jakože třeba jsi mi strašně líbí golman, na kterého znám, na kterém pracoval jsi ten z Otrokovice, teďka je ten no, Kubíček. Jo, tak ty si ho měl na pičí za nás, jo? Tak to byl frajer, za kterou vydělal 5 korunů a já nechápu, že on teďka vlastně tu New Yorku de facto, to je vidět i ta svoje práce, že jak nad tím se myšlí. Takže on přeskočil toho golmana, toho, kterého já jsem chtěl původně do BZčka jako jedničku do Superligy, já jsem ho chtěl, jo. A tady ten vole, Čkůček ho přeskočil, no, protože na něj pracuješ, vole, to se zkrátka, že úplně měníš, co ty lidi měníš, jako jo. Jako já jsem to tady nějaké to nepochopil, jo, že najednou golman, s kterým ty pracuješ, že je úplně takový nic neříkající, najednou lepší, no. Frér, tak on jako hodně, Ne, je to pozdrav, no, ta práce. Vy jste něco měli, tak už to asi nepotřebovali nikdo víc kruzí, co? A kapu to je spousta. Já to řeknu tak, my jsme tam měli Sergiu, Kerečmola. A on se hodně blíží tomu, on byl hodně ten pasiv, jo? Který možná by teďka vám tady bezpozivě si do toho seděl, že, jo? A podle něho chytal Cioupa ještě navíc samozřejmě, jo? Boží! Brazí se neptejte na golmana, protože ten mi vole dva roky specionku, a jestli řekne, ten pítel ho je tam spáhne a má všechno, vole, vem si ho. On mi ho chce, takže ho se neptejte na golmany, vole. Oni to řešili se Sergiu. Jo, ale je fakt, že toto takhle nechytal, jo? Já když jsem končil 2013, tak on normálně byl z bránky podle, jak byl relativně nezapřed. Tak, přesně tak, no. Jako je to trošku takový, a tady konce se dostane až... A pořád je vlastně ta pravá noha, no, ta pravá noha mu pořád jako mizí a je vlastně jakoby, taky bylo pro nás vždycky jakoby stěžení zakončovat z té levé strany, protože tam se dostával daleko hůř. A když už jsme zakončovali z pravé strany, tak bylo většinou nahoru na ramenou, protože on tam dojížděl a měl trochu na zemi, aby se mohl odrazit zase zpátky do nějakého pohybu, reagovat na něco. Jo, takže on byl taky docela čitelný, bohužel to jako nezměnil a někde se dostal jako za ty dva roky, si myslím, že se dalo dělat práce na to, aby jako byl daleko víc komplexnější. Je to pracujete s ním nějak? Ty já třeba vím, že Lidka vůbec tam si do toho nechce nechat jen kecat, jako, ne? No, takový jako, to prostě musí nesmí nic říct. Jako. Nikdo nikdy nebyl, kdyby se jako vedl volmany. Ne, počkej, jo, ne. Nebo teda, nevím, jak... Jako Sepťa chvilku, jako Krečma, ale to je dávno už. To nezažívá nikdo. Je to škoda, že ten golman je výhodný. Tak jo, tak je tam jenom někoho z pozice funkce, ať ho trénuje. Ano, protože. Ať sám sebe rozvíje, ať sám se rozvíje nad sebou. Jo, ale... Spát nějaké blbosti. Když víš, co on udělá z takového gumáka, tak si to prostě... Tak jo, ty vidíš, že prostě to funguje, jo, tady je práce rozhodně. Teďka vlastně brankáři Bulldox Brno, tvrdil jsem, že Bulldoxi spadnou letos a jakoby, tak to bylo asi trošku vidět na tom jejich tom. Já nevím, ani kdy budou hrát. Dneska hrajou, rozhodující úplně ten život. Jo, takhle. A vlastně nejhorší, podle mě nejhorší brankářská trojice v lize. Nejhorší brankářská trojice v lize. Jako Bulldoxi, jo? Bulldoxi, nejhorší. Ani nejhorší full money? Byl jsem rád, že jsme dostali do přesraní, dělali videa. Tohle je reprezentant Mazánek, sice je to přesilovka, ale takhle on dokáže dát celou přesilovku. Nemá základní postoj, je prakticky jako tu pravou nohu má pořád nataženou a jediná věc, to je vlastně bonus, který jsme poslali po 7 minutách do háje. Hrozně mi to štvalo, že já jsem chtěl, aby jsme mu dali tak 6, my jsme mu dali jenom 4 za 7 minut.
a bohužel je prostě zablokovaný na jednu stranu a je celý vykloněný doleva. Do jeho levé strany. No, vidíte, jak je prostě jakoby vyhosenej. Takže tam stačí střela na jeho pravou stranu nahoru a je naprosto v háji. Používá ruce k přesunům zase, jo? Úplně smyslně. Jo, on ty zákroky losuje podle mě z plovouku, nebo jak to napadne. Tohle to je masakr. Jestli se nevším, že... Tohle to je masakr, takže tohle to je prostě jako... na něj se hrálo velice dobře, byl jsem rád, že chytal první zápas. Tady je Filip Kuhn, asi se jmenuje. Kuhn jsem. Přezdívka je Kuhn. Zase, zablokovaný pořád. Vždycky, když dojede, tak jeho pozice už je jakoby finální. Jo, je prostě zamčený, vždycky je zamčený. Pro nás bylo vždycky, protože on chytal podle mě ten poslední zápas, to dokonce bylo nějaký 6-6 a pak na nájezdy. Tady je prostě Benik, jestli to dělá geniálně, prostě podívá si, kde má tu nohu. On prostě jako tomu hráči pracuje to velice zjednoduší a vždycky tu pozici má prostě jako finální, že vždycky spadne na zadek. Jo, taky velice jednoduše se na něj hraje. Je o dost pohyblivější než ty borci tady ty jakoby ostatní, takže je to trošku horší, že když trefíte prostředek branky, tak on tam občas je, ale je dobrý, že je zamčený a že víte, že nemůžete. Tohle byl Krištof Bartek, teda byl, doufám, že ještě je. Ten to vlastně odchytal podle mě skoro celý, kromě toho posledního zápasu. Tohle to je jeho základní postavení, ale jako opravdu a máte přesně ten iniciační zákrok, který jste viděli u toho Kosonena i u toho Pascala Majera, ale jako brutálně velký. Tohle to je, myslím, že jeden ze sedmi gólů, který dala jakoby Bolka. Jo, vůbec nereaguje na míček, absolutně nereaguje na míček, vždycky jenom zvedne to celé tělo. Takže všechno tlačí dolů, všechno dolů, protože on je docela velký, ale se to nezdá. Ale jo, zase, posune se po rukách, než se posune, on prostě jako neudělá přesun bez rukou. Že všechny ty střely jako mířit prostě dolů, jako tohle to třeba není jeho gól, ale zase pohyb dělá, že jo. Nahoru, dolů, vůbec absolutně ho nezajímá, kam ten bal nejde. Takže jako... Ano. A třeba jako co do gól, to gól na nakrál se třeba jako spolu. Takže když jsme jako, máme jsme na míčku a jsme pod tlakem, tak bys tu říct, že jsme řešili úplně jako kdyby měl míček soupeř. Takže to by měl prostě, kdyby byl připravený, najednou si ztrát na míčku, tak nemusí vlastně řešit. Jo, a on vlastně, normálně byste se odšoukli od té tyčky a byli byste tak o metr dál a připravení celou plochu svého těla a on tam je takhle. Odtrčí se od rukou, zvedne v tu chvíli střela někde po zemi a trefí ho do místa, kde byste vlastně měli stáhnout, kdybyste měli normální postoj. Jo, a to bylo zase, pro mě to bylo výborný, protože jsem věděl, že všechno tlačí dolů. Zazulák měl 4+1, myslím. Všechno dolů, prostě pravá, vyběh, podíval se a zdar. To je jeden z těch hráčů, který na to dokáže reagovat. Bohužel je tak geniálně fyzický, má takový fyzický předpoklad, že když na vás běží a je připravený střílet, tak nevíte, kam bude střílet. Protože je tak dobře jakoby, prostě motoricky udělaný, že prostě u různých hráčů, který jde do výběhu, když bude se do taháku nebo tak, u něj to vidět není, protože je fakt jako dobře rozhýbaný. No. Takže on si prostě... Jsi vyhrál díky vám, díky těm rozborům. To asi ne. Věděli, kam budou střílet, věděli jsme, kam můžeme zakončovat a bylo to takový jako klidnější. Před tím zápasem, třeba ten čtvrtek, máme tady to video, kdy já jim tomu řeknu svoje věci, hodím jim to na Facebook a ještě před tím zápasem si to vlastně projedou. Hodím to tam znovu, aby jsme viděli, že si to projeli všichni, tam vidíš, kdo si to zobrazil. Jasné. Takže úplně pohodlně. Tak dívej se na to hráči. Jo, dívej. A jako by fakt super, že prostě pak třeba přijde a řekne, hele, prostě super, on tam prostě fakt jako není, to je ten jako. Prostě to jako nedělá, že jo? A oni jako, ty kluci jsou jako občas to rádi, ale fakt jako... Protože občas prostě jako reaguje na to fakt 4-5 lidí, no, bohužel ne všichni. Děláte to na každý zápas. Děláte to na každý zápas, fakt. OK, takže to bylo jako vyloženě nějaký analýzy brankářů a trendy současný. Ještě mi řekni prostě něco jako z toho Polajtu, a on je malý, tak co s ním, jako co s tím golmanem, talent? Vyhodu. On je starý juniorské reprezentant. Ale kdyby se nezranil, tak by tam, kdyby se nezranil, tak možná i jako ve finále. No jak je to možné, když on je malý, no, vůbec nezapadá do toho, co tady... On není malý, ne? Malý, je malý. Neřek úplně. Ubeňur je to. Ne, Ubeňur spíš. Ubeňur, ale ani nemá 80,5 hodně. No jo. Já si myslím, že to je koko, ale víš? Cože? Máme to koko. To souhlasím. Tak já nechci, že to takhle říct, to hráč, který je pode mnou, jo. To je dohranit za příští rok. Už jsem to říct, že to dohranit za dohranit. Já nevím, kam půjde, já nevím. Jsem to slyšel, že mají dohranit. Jo.
Něco k tomuhle tomu, tak těm videím, cokoliv, asi jako, nevím, jestli to děláte, je to pro vás zase další jako rozšíření, jak to může jako fungovat. A myslím, že to je zase další směr, jakým se ten Florida může ubírat. V repre to samý, bohužel fakt jakoby, ty holky moc na to nereagují. No. Jakoby, ty jsi taky zažil, když jsme dělali nějaký rozbory golmanek, ale moc to. No, moc. Teďka třeba Nela Kapcová, ty už jsme zažila, tak ta na to dokonce jako, ta prostě i přišla podle mě, byla, že prostě hele super, ty, ona tam fakt jako není a dala podle mě nějaký dva góly, když jsme dali se Švýcarkama, tak fakt jako na to jakby reaguje, ale bohužel a Denina Tajová, no. Tak to jsou jako jediný dvě, které dokážou prostě jako reagovat na nějaké takové věci, jinak je to bohužel prostě pomalo. Takže jestli nic k tomu, tak asi pomůžeme dál. A teďka mám jako další bod, a to je hodnocení brankáře, jak by měla fungovat zpětná vazba, buď při zápase, při tréninku, nebo potom forma nějakých záznamových archů, po případě videorozboru. Ukážeme si jako i ty aplikace, různý to technické vybavení, co k tomu rozboru by mělo být, a jako pak je ta práce s tím videem celkově jako jednodušší a dokážete tomu golu jako dát během chvilky kompletní rozbor namluvený klidně i pro to, aby se mohl zlepšit. Tady pár bodíků k zápasnímu hodnocení. Určitě golman, jak jsme se bavili o té mentální přípravě, tak samozřejmě mentální příprava probíhá po dobu před zápasové přípravy a i po dobu celého zápasu, kdy by nemělo zaznít nic negativního, tohle by jako nemělo. Pokud teda dostane čtvrý gáje a třikrát gól na prší tyč, tak je to vždycky by měla být jenom pozitivní zpětná vazba, aby se dostane gól jako nerozděl z jeho flow, která vlastně dopomáhá k tomu, že slučí na tu hru. A připomínky na nějaké negativní věci by se měly objevit až po zápasovém rozboru, kde ten golman jako už vychladl, už není tak jako v tom zápřehu, že si ty věci dokáže i uvědomovat si myslím. To samozřejmě, ale jako, když jsou připomínky, nebo jako samozřejmě máme třeba před zápasem nějaký rozbor na soupeře, ale i v průběhu zápasu prostě se může stát, že třeba soupeři co změní. A může tomu bylo říct, aby si měl dál pozor jako na tyhle krosovky, na tyhle situace, se kterými ten soubeř hrozí. Takže to jo, ale směrem ke golmanovi by neměla proběhnout jako žádná negace, žádný pokladný záporný pozor. Přesně tak, to se vracíme k tomu mozku, když ho prostě řekte, že díra, že to je dement, tak to určitě jako nepodpoří, to on ví sám, když dostane gola, ale jakoby to až po, protože ho ničím ho prostě nepodpoříte. Ale jsem vlastně měl Laju Zitý a měl jsem klobuka, který prostě chytal úplně na píču a on prostě dostal 9 gólů ze 14 střel a já jsem ho stejně nechal vyhlásit nejlepším hráčem zápasu. Tak to jsem odpověděl. Zabadí a našel do branky znovu a on byl úplně v klidu. On fakt jako nabil ten, on tomu fakt uvěřil jako dobrý, jo? Když byl úplně dementní, ale prostě já jsem nevěděl možnost, že podpořil. Ale tak jako, jestli to fungovalo. Fakt to fungovalo, ten konec prostě si to nic nedělal a šel zabadí znovu do branky prostě, jo? Jo, ale kdybym, protože samozřejmě kluci už mu chtěli nahrávat, pak bych se nezal do branky, ale zelo. Prostě, já tak co s ní si ještěl, ale nemáš jiné dítí. Cihomba byl na tu dobu, kterou chytal, byl podle mě jako na časový golman. Ten prostě jako florbal se hrál. Já vím, že ho zase škůl nevídej. Ten florbal se hrál jiným způsobem, takže jako nebyla tolik střelba z první, nebylo tolik rozhodnout, aby si dostal ten kupíček a prostě tam byl. A blbě se prostě jako hrálo, ty kluci nebyli tak technicky na tom dobře, aby vystřelili. Prostě právě když jste na kvíli, jak tam měli toho Karlstrema. Jak tam je na toho Kosolena, řešili tam ty ruce a ty, tam kdyby byl Cihompa, tak tam ta branka není vidět za ním. Dělali střelecké cvičení z úhlu a kluci říkali proč? Já říkám, jak proč, tak pod se ona zone, no, tak se podívej a za Cihompa, ta branka nešla vidět. Kluci budete dělat rozbor na Cihompu, to znamená ty kombi a půjde. Právě bylo dobrý, že na Cihompu musíš hrát krosy. Jo, v tu chvíli, když hraješ prostě, tak prostě on tam prostě není, jo. To byla jako jedna věc, ale to spousta, prostě když vyznali osobku, jak je to spousta, jako nemohli. Jo. Ale to byl ten důvod, jsem říkal Brázovi, že osobku nemůžu nikdy vzít, že jste supervize, tam bych to každý zvládl, to je furt lepší než klobučník, nebo co ne?
To je pravda. To je pravda. Nadčasový, ten čas teď přišel. Nadčasový. A jak větší to se dožívám? Ale já si půjdu stejný, ale mám už 70 let toho dědečka. Já jsem viděl, jak je chytal chráničík celý jako... Já už nosí normálně punčochače, žere prášky na dědečka. Ale on normálně, za kuku, no. On normálně chytal v želvičkách, tech normálně, ale jako na skateboard. Když jsme si ty želvičky, má dva suchý zepy a měl želvičky a to chytal celou svou kariéru. No, protože mu se potil moc nohy. To se nevím. Já strašně líbí, máte ty, teďka ty co spotky, to bomba. To má Michal Vidě, myslím. No, jako se to může jinak chválit, protože měl ty kolena úplně řítí. Tak slyšíme asi. Kolik máme? 15. Tak no a ve vyšší kategorii by Golman měl jako sám umět zhodnotit zápas. To je asi jako... Fakt, že to nechávám dost často na nich, protože oni jsou svým největší kritikem, oni se dělají dementa a mají všechny možné informace, jak k soupeřům, tak k sobě, prostě videorozbory, tablet na tréninku, takže oni vědí, jak mají chytat a jsou svým největší kritikem, takže jako díky bohu prostě jsou normální, tady to jste vlastně viděli, to je ta moje apka papírová. Bohužel mi zavřeli toho Ukrajinci, který to chtěl nakurovat úplně za minimální peníze, takže teďka už to nikdo jako nechce dělat. A je to docela jako zajímavé. Jak nakurovat? No jako udělat to na telefonu. Jo, takhle. Abych to měl v tabletu a jenom si tě vytukal. A ono by ty pak vylezlo celý jako by samo, takhle to musím sedět sám a musím to... Jo. Asi to není těžký, já to jako neumím a nemám na to vůbec čas, že jako... Tohle to je vlastně jako celý. Na 5 zápasech se dá poznat, jako, kde ten člověk má prostě jako fakt jako mezeru. Já se tak zápasy. Tady se dá říct, že to je prostě jako hodnocení teda trenéra a já mám tady pro svý golmany vytvořený takovýhle záznamový arch, kde se mají prostě k dispozici, vždycky se můžu zápasem stáhnout, vytisknout, cokoliv a mají plány, kde by si měl jako zaznamenávat takové situace vzniklý a sám golman si prostě musí určit, kde se stala chyba, ideální, když mi k tomu pošle ještě video s těma sestřelenýma golama a mu potom můžu dát zpětnou vazbu na to, jestli ta sesta chyba fakt stala tam, kde si on myslel, alebo se stala třeba někde, nad čím on se jako nezamyslel. A jak jí mohlo předejít, určitě prostě nějak třeba jiný typ přesunu nebo jiný přečtení hry, lepší třeba delší doba ve stoje, cokoliv, v jakém čase padl ten gol a ideální, jak moc byl na straně po tom gólu, protože se může stát, což většinou padá, že vlastně po jednom obdrženém gólu je vlastně těch prvních 5-10 vteřin nějaká ta prostě další akce je náchylná asi na nejvíc posadná na další obdržený gól. Takže já když tady poznám, že gólman dostal gól mezi nohy, naseroval to na 100% a potom dostal během dalších 5-10 vteřin zase gól, tak vím, že asi nad tím gólem přemýšlel a nebude to prvná. U vás je to povinné tohle, že s tím pracuje takhle? Nebo? Povinné to úplně není, protože kdyby to bylo povinné a posílá mi to každý golman vždycky půjdu po víkendu, tak mám... Tak já třeba na celý, protože tam já přenarážím na to, že to, u nás mám tři golmany váčku ani jeden se třeba s pasickým dělat ty věci, takže se tam právě... Je to složitější. Je to nějak nikomu nařizovat. Je to názor, je to vlastně k tomu, aby ten golman nad tím, co v té bráně dělá, přemýšlel. Tu chvíli, když bude přemýšlet a nebude úplně dement, tak se bude hledat věci k tomu, jak to dokáže napravit a když bude mít tu logickou podporu, co v té chvíli měl udělat, tak se prostě zlepší, pokud není fakt úplně by to mají. Takže je to fakt jako další věc, jako podle mě jenom je to jedině, že to vrátil za někdy to někde papír, po nějaký pátá frustraci, kdo toho už kublí, už nebo co to tak to všechno se v elektrický podobě, až jedy maximálně tak pěkně. Je smukla. Takže ten hlavou klávesnici. Takže takhle vypadá ten záznam Ari ode mě. Frustrace, to je takový jenom náhodu, ne? Jako, to si jako na něho podíváš, že si ty vody nasraje, tak na 20%. To píše on. To je subjektivní. On se jí píše, on to potom pošle a to jako nás jako na tý, na to za tom, za nějakou... Otázka, jestli si zapamatuje třeba, když máš 15 třeba. Většinou si stěžovala to, že se pamatuju čas. Ale jestli to vyplnilo, to jsou šílené otázky na tělo, víš jak? Kolik jsem byl frustrovaný, vole, no teď. Takže tady to vítězovo spíš jako trenérský zhodnocení, tady to spíš jako golmanský zhodnocení jako sama sebe. Teďka se přijdeme k té technické výbavě na ten videorozbor. Rozmohla se tady, já můžu poděkovat vítězovi
aplikace Sportfi. Vypadá to, to pustím hned, tady mají stránky, nevím, kdo to všechno zná z vás. Já to používám, no. Nebo mě to nutí. Tak já tady pustím video, vlastně na čem to stojí. On to přidá Saša Riner ze Švýcarska. Funguje to většinou jenom na Apple. Ne, na Androidu, já to mám. Už je to Android, super, tak to je dobrý. Je to na spolku powerbank, ale jakože neumím si moc. Jo, tak vlastně. Ale hlavně to je, že si na ale a pokud to používají, tak druhá strana se ti na to normálně dostane, je to tak? Jo. Tam máš, ty tvoříš jakoby event v té aplikaci, máš prostě zápas, extra ligy. No však jo, ale jakože když na té hale je někdo další a na té samé Wi-Fi je připojený, tak to uvidí podle mě. Může. Myslím si, že může. Protože to má aspoň takovou zkušenost, že vlastně to navzájem, jakoby se na to napisovat. Ale se největší výhoda té aplikace je to, že vy tu hru sledujete, nemusíte si poznat zaznamenat nějaké poznámky, ale jakmile uvidíte nějakou situaci, takže nemusíte mrzet, nemusí vás mrzet, že jste o tu situaci přišli, protože ta aplikace nahraje 12 vteřin zpátky a ještě 3 vteřiny potom, po tom gólu. A takže vlastně máte 15 vteřinový úseky, který vám vlastně jakoby v ten moment jste si zjistili, nebo v ten moment jste přišli na to, že hele, chci tu situaci, prostě třeba přečíslení, breaková situace, udržený gól, vymáčkneš, víš, co se stalo předtím. Kuba to má právě na střídací úbav a on to má jako na chození kameru na celé hřiště a on vlastně to zmáčkne, jak dostali gól a on těm holkám hned na tabletu ukáže, jak ten gól padl. Obrovská výhoda tohle je, že můžete spojit třeba 4 zařízení k sobě. Takže máte telefon u sebe, nemáte to za kolo, máte jeden na brankový čáře, jeden za brankou a jeden na půlce. A máte v jeden moment, máte 4 záznamy, které se vám uloží pod sebe. Takže přijdete do kabiny, vezmete tablet a ukážete ze 4 míst, kde ten člověk stál prostě úplně na hovno a máte to rovnou sestříhaný. Jo, je to prostě brutálně rychlý, perfektní se s tím pracuje, jakoby pro golmany, nevím jestli úplně pro golmany, jakoby jestli ten golman chce vidět po golu, co udělal jakoby na hovno, to asi úplně není. Takže jakoby v tom zápase to jako nepoužívám, když chci nějakou situaci, tak já ten tablet mám připojený taky a vezmu si nějakou situaci, která třeba neskončila gólem, ale vidím, že je třeba blbá a pak to projdem večer na nějaký prostě poradě. Jo, takže tohleto, v tomhle je to geniální, když máte fakt jako 3 telefony, 2 tablety s asistentem trenéra, bouchnete to tam, hodíte to, máte úplně úžasně sestřelený zápas hnedka po tom, co se prostě dohraje. A je to podle mě to zdarma, ne? Je to zdarma. Teďka tady někdo nosil ten odnáček, jestli tam viděli takový ten, tak ten odnáček vlastně napojíte na ty telefony a nemusíte mít telefon nebo tablet v ruce nebo někde na střídačce, ale máte ten odnáček a jenom to zmáčknete na ty střídačce a ono se vám nahraje a dá. A pak jenom máte ten tablet, do kterého se to taky ukládá. Se dá někde koupit ten odnáček? Jo, myslím, že... Jirka to objednával. Objednával, nějak to velkým, no. A tam musíš mít GoPročko, to je základ. Ta Sportfi je ta primární věc, kterou vlastně já potom pracuji v tom rozboru, ale přece jen se může stát, že třeba nějaká situace jako mohla uniknout, takže já tam mám vlastně takovýhle setup, kdy já mám GoPro jako hlavní kameru, která natáčí celou dobu, tam prostě to golmanu pošlu, nějaký ten hodinu a půl dlouhý záběr, on si z toho třeba může vzít něco jiného, než já jsem tam viděl, a potom tam mám ten telefon s tou aplikací, kde já si dělám ty highlighty a s těma potom pracuji do toho rozboru, co mu potom namlouvám kreslem, to vlastně v tom koucaj. Ale to GoPro jako samo o sobě taky jenom čistě na ten dlouhý záběr pro toho golmana, aby si z toho mohl vytáhnout on sám, s tím já už nepracuji. Takže sportní potřebuje telefon, tablet. Telefon, tablet, jakýkoliv. A podle mě musíš vždycky, když to spojíš, tak musí být stejný zařízení, jakoby od jedné firmy, nebo to jde, jakoby Android. A ty to máš jakoby napojený žalobu, zařízení si zapneš tu aplikaci. Jo, přesně, to jako... na všech 4 zapneš aplikaci, přesně tak. Ty různý telefony jdou prostě do různých držáčků, všemožně. Já jsem na to antitelen, jo, to mají instalovat zadarmo a jenom si tam udělám událost a prostě cvakám si a tam mám třeba 30 videí za sebou. Aha. A udělám to, já normálně dám telefon, dám jakoby do tanku a takhle si vezmu na střílečku a tam to jenom zmáčknu, jak mi říkají, padne gol, zmáčknu a 15 sekund se nahraje zpátky, zpětně, to znamená, jo, že když mi to uteklo, tak jsem... A to musíte takhle jakoby hnedka? A pak to jako zpětně to je vlastně černá skřínka, která pořád jako nahrává smyčku 15 sekund, takže to neznamená obrovský jakoby data, takže to prostě frčí fakt docela rychle a ty vždycky se otočíš a vemeš si to. Pak zjistíš, že vlastně jako nepotřebuješ tolik toho videa, že ti stačí prostě 6 situací za celý zápas a nemusíš se prohrabávat tím různým videem, máš to hnedka prostě. A to je podle mě v tomto geniálně jako fakt, že dobrý. Jo. A že my to máme každý na té střídačce, že si to buď to zvedmu já na golmanky, nebo prostě oni na nějakou situaci, je to super, pak si to slovo jenom vyzovem. Přesně tak. Prostě
server, že nám to na sebe Wi-Fi, to znamená, když na té hale to už používá jako já mám už jenom, že by tam mělo jít asi na jakoby nějaký log. Protože je povolatně třeba, když se na mistrovství světa někde, tak on do toho musí vlézt někdo. Jako, tam nesmíš nic točit. Na mistrovství světa do toho nesmíš nic točit. Tam ani nesmíš, tam to nemůžu použít. EFTčko ani moc se nesmíš nic točit. Fakt, tam ti nedají, nepovolatně. Takže to... Ty jsi to chtěl, že Já si zde jen umím věku, a se půjdu tlačí, ale je šílené. Už klidu. Takže tohle teda... Už klidu. Tak. Osm. Tady ukázka teoretického rozboru, to bude za mě. Nějaká čtvrtá minutka. Pustím tady se zvukem. Co asi dávám jako tomu golmanovi, tady vidíte vpravo, to bylo přes porfí, jsou to sestřené situace, má to nějaký kus a půl minuty. Protože to je namluvený právě, kouča, jak si všichni znáte, to znamená, že prostě, když to z toho sporfí stáhnete, dáte do nějakého jako jednoho souboru, hodíte do toho kouča i na tabletu, krásně iPad s tou podporou to tý Apple Pencil, prostě funguje výborně. To jsou věci, jo. Nejlepší, jako můžu říct. Já se to dělá tlačítkovým telefonem, nebude. A já tady mám čtvrtý minutě situaci. Tady se dožitou další situace, tam jsme říkali, že ty ruce na zemi tady ty, ten přesun do té strany není úplně ideální. A říkali jsme, že i ten hráč tady ten nevypadal, že by chtěl jít do výběhu, neměl tak zase takovým zátahu a ramena mu stěžou furt směrem nahoru, ne na tebe. Takže bych možná byl i trochu níž. A říkám, ten trend těch volmanů na tom mistrovství se bude jako snižuje a to by se stíhaly ty přihrávky. Já toho zastánce moc nejsem, ale prostě minimálně jako na tu špička má, takže to bylo dobrý, když je dost takový dlouho. Když by šel jako fakt ještě dál a tvář, že to si bude stříhat, tak prostě mini kůčkama se proti jako dostaneš jako bejš. Jako jo, protože pak se tady nestíhá, tady už už je připravený, ale tady jo, tady ten čas před ruku. Takže tohle je vlastně, co ode mě golman dostane. Já ještě po nich jako vždycky většinou chci, abych věděl, že se na to podívali, tak aby poslali jako nějaký soupis těch věcí, co oni tam jako z toho postřehli, vypsali si to podle vlastních slov, jak oni to pochopili. Když mám čas, tak se jako pročtu a do čeho věřím, že prostě si z toho vzali, nebo že jsem, věřím sám sobě, že jsem to vysvětlil tak perfektně, že z toho vzali to, co jsem chtěl. A vlastně mám i jako ujištění, že se na to fakt podívali, protože většinou když jsem dělal rozbory úplně na začátku, tak jsem nad tím třeba nad tím jedním videem hodinovým strávil čtyři další hodiny, protože jsem si pouštěl ty situace a vypisoval jsem jim to. Takže vlastně já jsem jako už udělal tu práci za ně, poslal jsem to a říkal jsem si to 4 hodiny práce a koupil se na to, nekoupil se na to, těžko říct. Já mám maximálně jako na YouTube jako počet zhlédnutí, ale to taky není jako vypovídající hodnota. Je fajn, když toho golmana prostě naučíte o tom přemýšlet. Aby si to sám analyzoval, aby prostě fakt jako přemýšlel. Jo, to spousta těch kluků nedělá, je to škoda, protože třeba tam může být stále, který bude fakt jako výborný a jenom tady tím, že se nerozvíjí sám, to prostě jako nějak to nevyšlo. Vyštíme to dělat, ale... Typy tréninku to je už je taková jako nadstavba tady k tomu všemu, to už se jako trochu oddal od těch trendů, co můžete dělat jako s brankářem v klubu, tak je ideální, tady to jako by bylo speciální trenér brankářů, tak individuální trénink, jeden brankář, jeden trenér, zaměření na konkrétní činnost. A potom bude tam hoď tamto video s mnou a za lídem. Takže vlastně, jakoby, tohle je vlastně jako individuální trénink, to teďka vlastně dělám já, individuální tréninky, tohle je třeba trénink jakoby v Pardubicích, můžeš to spustit hodně. Tohle to jsou jakoby dorostené junior, hra prostě před herním tréninkem, aby se zahráli, aby to nebylo pořád stejný. Tohle je Spikeball, výborná věc, když máte 4 golmany, znáte Spikeball, perfektní. Mám problém u golmanů, že ty mladí neumějí používat ruku, která není jejich dominantní. Neumějí třeba vyrazit balonek levou rukou, kam potřebuju. Tady tou hrou za 2 měsíce prázdnin jsem dokázal to, že ty kluci ovládají i levou ruku, protože oni nemohli levou rukou, neuměli takhle ten balonek plácnout před sebe si nahrát. Tímhle tím jsem to dokázal jakoby eliminovat. Jo. Ještě jsme neprohráli s levíkem nikdy. Je to fakt super.
varianta pýtat si přes bránu. No, hodnější varianta pýtat si přes bránu. Ale jakoby formou hry donutíte toho golmana jednak se zahrát a jednak aby fakt používal obě ty ruce, což je super. Další věc, mám vždycky 15 minut před tréninkem, většinou chodíme o trošku dřív, tohle je třeba posilování břicha plus rozvoj v periferního vidění. Že borec se musí soustředit na to, že dechá, že drží to břicho a zároveň prostě trénuje oči na periferní vidění. Další věc, zábavná před tréninkem. Většinou je to nějaké takovéhle blbosti a zase rozvíjení ruky, všechno možný, jo? Zkouším všechno možný, aby to nebylo nutné, aby se na to těšili, co zase se jako vymyslí, co zase jako bude a je to paráda. Tohle už je individuální trénink, trošku fyzický, trošku já tam říkám čísla, jo? Ty různý body na té brance mají čísla, není to tam spíš, takže prostě tohle jsou různý věci. Čím vlastně ho nechci nudit, chci ho pořád něčím jakoby rozvíjet, aby dělal různý věci a myslím, že tohle se vyplatilo, jemu 17, už je paráda. Tohle jsou speciální kartičky, na kterých jsou čísla a tohle je poprvé, kdy to jakoby zažil. Takže když letí ta kartička, i ten někde mám, podle mě, když letí ta kartička, tak musí říct číslo a zároveň to chytit. Jo, takže tohle to, takže jo. Hezky. Počká, že ho musí přečíst to číslo? Ano. To je ta čtyřka, přáš to letělo. Musíš říct ještě dříve, než to chytil. Dá se říct, no. Dá se říct. A jako můžu říct, že je to spousta jakoby, věcí a já to jako toho zvyšuju. Takže třeba trampolínka, barevný balonky dává do barevného vaku, bílý dává do klasického vaku. Je to jenom o tom pohybu hlavy a jenom být ve správné pozici. To je fakt dobré. Pozice rukou, aby měl pořád stejný, tady zase trošku příško rozvíjíme a zase barevné balonky. To je dobré. Barevné balonky, klasické balonky, aby to prostě bylo pořád jako jiný. A pořád se jedou nějaké věci. Občas tam ještě pořád má zlozbyk, dává lofty dozadu, nahoře měl se vymorka a ruce takhle a teďka jsme na tím zapracovali fakt, že si to drží krásně a že má tu celou plochu, která se dostává pod to víko, je to prostě paráda, jako si myslím, že je dobrý. A myslím, je tam ještě, co jsem dělal, poslal jsem toho, tam s tou raketou, ještě to tam bude podle mě. Ty krása, počkej. Tady už ne. Tak jsem to neposlal za raketku. To je škoda, to jsem neposlal. Nebo ti to mám jenom svým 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 tak to. A to, že ty tam máš něco? No, no, no. Tak tohle to jako byl individuální trénink, a tam mám potom takové tréninky týmový nebo zapojení golmanů v této speciální brankářský trénink, kde ještě řeknu tomu, tam ideální počet je nějakých 3 až maximálně 8 golmanů, a to už jako je hodně jako zahradu skoro. A tam se dá jako čistě trivovací cvičení na techniku, prostě kondici, kdy to, na to není prostě čas tým, jakoby v týmovém tréninku a individuálně jako fakt by tam byla spíš jako zaměřenou na jemnou techniku a na to prostě na to zaměření, na to trénování, pilování té techniky, ale ne drillování. A ideální jsou právě stanoviště, kde jsou rozsáhlé, kde jako rozsáhlé zaměření na ty technické věci. To je přesně tady. Mají tím přičně nějakých 5-6 golmanů, je třeba hra za bránou, tamhle čistě pohyb po nějakém signálu na střed. Technicky to samozřejmě jako, technika tady občas jako vázne, jelikož to je fakt, že jeden trenér ví s golmanu, že ta péče nemůže být taková. Tady třeba forma je, tady třeba tady toho cvičení tak je forma 3 kužílky barevný, postavení utyčky, na každý kužílek tak je prostě jiný typ přesunu. Je tady prostě ideální obětí, tady prostě jenom posunutí a tady třeba jako hokejový přesunat na ten zelený kužílek. Tam jsou výhozy, tady reakce, kde je položená hokejka, vlastně přimáčená dvouma dřevěnýma kostkama. A vlastně ten hráč nastřelí ten míč, jemu to nějak vyletí a takhle musí reagovat, jak ono bude ve stoje, a musí reagovat prostě na ten míček. Musí to tam ten hráč trefí. Já jsem zrušil golmanské tréninky na příčekovýma kategoriema a já chci prostě, aby byly malí spolu a pak, aby byly velký spolu. Dobrý mám, že mám ty tři, jakoby jsme tři golmani, jsme tři trenéři golmanů, takže si to může krásně rozdělit, takže Kuba Víšek vlastně bývalý, jakoby byl, jste byl s tebou v reprezentaci, Kuba Víšek, stejně jste? Já myslím, že jo, ale to tam nebyl. No byl nějaký čtyřka, pětka byl. A tak ten vlastně dělá malý děti, Levinský, ten má na starosti jakoby dorost
juniory a já mám jenom to Ačko, takže to jsme to trošku jsme to rozmělnili a fakt jako z toho vylejzají zajímavý kusy. A není to tím, že by třeba byly tam talentovaní děti, ale já se jim jenom prostě věnujeme. A teďka jsme měli, minulý rok jsme měli v juniorce 5 kluků, kteří vypadali fakt technicky dobře. Haleš, který teďka vlastně chytal vlastně teďka tu juniorku, Zahálka, ten byl někde nejlepší golman podle nějakých starších žáků před asi 3 rokama a pak plus další 3 a já jsem tam ty dva jsem prostě hodil jednoho do chrudi mě a jeden šel někam do nějaký Třemošnice, ale mi říkali tohle proč náhoda, víte ty vole výborný, protože oni viděli jenom to, jak se pohybuje. Bohužel já jsem naučil tu techniku, ale to, co, že to nemá v hlavě a že prostě jako není úplně jako talentovaný, to už oni neviděli. A oni říkali, že se zvlázili takovýho frajera, protože to nechá tak bejčku, že jo. On byl jako hrozný, ale vypadal, z těch tréninků vypadal, že je prostě dobrý. Jo, takže už jsme se trošku přiblížili tomu hokeji, kdy prostě fakt jako vám z ročníku vypadne 5 lidí a vy si říkáte proč. Ale jenom ty lidi, kteří tomu rozumějí, vidějí, že prostě jako dva jsou top, který můžou se probojovat do nějaký extra ligy, ale tam ty 3 jsou prostě chudáci, kteří budou chytat kraj a ve 30 skončí prostě v nějaký neregistrovaný soutěži prostě a budou se povalovat někde po ledě. Jo, ale prostě už jsme se přiblížili na to, že jak to specializujeme, tak ty děti už z toho vypadávají jakoby docela jako profi. Ještě si myslím, učíš kabel. Jo. Nám to je poslední ten trénink, tak je týmovej, kde když tam je trénovala ideální zpětná vazba na ty vzniklý tréninkový situace přímo v té hře. V té hře by se tam jako kde jinde se jako naučit jako herní myšlení a čtení hry než v té tréninkové hře a v těch třeba videorozborech z těch zápasů. A něco jako důležitý v tom týmovém tréninku v mladších kategoriích, takže tam brankář jako není do počtu. Že se mi občas jako stává, že prostě ale moje mladší žáci, kteří jako mají ty základy, nebo prostě chci, aby se naučili ty základy, tak když tam jsou na tom tréninku třeba sami, tak se trenér jako řekne, hele, jdi do brány a tam jako je fakt celý ten trénink, takže prostě není naučený na to, že se prostě může dát pauzu, může z té brány volit, ale spíš jako chce, samozřejmě ho to baví, ale potom to dělá technicky špatně, tam je prostě třeba 5 minut na tom jednom cvičení, že mu říkám, hele, jdi tam prostě na chvilku, třeba 3 střely plus, najednou se zaměř, dělej technicky správně ten přesun a nesnaž se chytat jako všechno, jo? Že tam se to jako učí zlozvyky a to prostě není dobře. A to je takhle, když to úplně fakt v tom klubu top, tak kdy u těch dětí, nesmíme u dětek, že vždycky do branky u těch dětí na spoutu nejpustšího, který se nehybe,